Kapitola 5. Co pošta schvátí, nikdy nenavrátí. V níž Slavoj zažívá slast otevírání pytle, dědičný strach pana Grešleho. Kůňpeč si dělá starosti. Na dosah pozlátko, muž společnosti. Schodiště dopisů, sesuv dopisů. Pan Rosret to vidí. Ošizen, Pošťákova procházka, Čepice. Slavoj leštil své špendlíky. Prováděl to s výrazem andělského soustředění, jako člověk, který sní s otevřenýma očima. Sbírka se blýskala na poskládaných pruzích hnědého papíru a roličkách černého filce, který tvořil tu správnou krajinu světa vzácných špendlíků. Vedle sebe měl velkou stolní lupu a u nohou pytel špendlíků, který koupil od špendlíkářky, odcházející na odpočinek. Odkládal okamžik, kdy pytel otevře, aby si ho pak o to více vychutnal. Samozřejmě, že počítal s tím, že bude obsahovat samé mosazné, běžně užívané špendlíky, kterým se říkalo furtky nebo chlebáky, mezi nimiž bude sem tam nějaký ten s kazovou hlavičkou nebo jinou drobnou výrobní vadou, jenže ta nádhera spočívala v tom, že člověk si nikdy nebyl jistý. V tom spočívala slast takových nákupů. Nikdy jste nevěděli. Lidé, kteří špendlíky nezbírali, projevovali až trestuhodný nezájem, zacházeli s nimi, jako kdyby to nebylo nic jiného než drobné kousky kovu se špičkou na jednom konci a hlavičkou na druhém, určené k připichování jedněch věcí ke druhým. Celá řada světově proslulých a drahých špendlíků proto byla nalezena právě v pytlech laciných mosazných furtek. A on teď měl díky panu Rosretovi dokonce proslulého kohoutka číslo 3 extra long a s širokou hlavou. Svět mu připadal stejně zářivý jako řady špendlíků, které měl tak úpravně seřazené na černé plsti před sebou. Možná byl poněkud cítit sýrem a měl plíseň mezi prsty u nohou, která mu dosahovala do půlky lítek, ale v tomto okamžiku plul Slavoj křišťálovými nebesy na stříbrných perutích. Grešle seděl u sporáku, okusoval si nehty a něco si tiše mumlal. Protože se to netýkalo špendlíků, Slavoj si ho nevšímal. Jmenován. No ne, nezáleží na tom, co říká kniha nařízení. On může povýšit kohokoliv. No ne. To znamená, že dostanu další zlatý knoflík na rukáv a vyšší plátno, ne? Ani jeden z těch ostatních mi neřekl starší pošťáku a když už o tom mluvíme, doručil dopis. Vzal dopis, přečetl si adresu a prostě ho doručil. Možná má v žilách přece jen pošťáckou krev a taky dal vrátit na budovu kovová písmena a zase máme písmena, jasné? To je znamení, to je jisté. Ho, a dokáže číst slova, která tam nejsou. Grešle vyplivl kousek nehtu a zamračil se. Jenže potom bude chtít, abych mu řekl o novém účtování. No jo, ale to je jako škrábat si praševinu. To by mohlo být zlé, moc zlé, jenže ten způsob, jakým pro nás získal zpátky ta písmena, skvělé. Možná, že je pravda, co se říká, totiž
že jednoho dne dostaneme skutečného vrchního poštmistra. Jak to bylo? A on pak připevní si opuštěné kolečkové brusle pod opatky svých střevíců a hle, všichni psi světa zuby na nich sobě vylámou. A taky nám ukázal znamení, no ne? No ano, bylo to nad Nobel oficínou pro dámy, ale znamení to bylo, s tím nic neuděláš. Bylo to přece tak očividné, že nám to mohl už předtím ukázat každý z nich. Další kus nehtu dopadl na rozpálený sporák a zasyčel. A já nemládnu, tohle je fakt. Jenže tahle zkušební doba, to není dobré, to není dobré. Co by se asi stalo, kdybych zítra natáhl brka? Stál bych tam před svými praotci a oni by se zeptali, jsi snad starší poštovní inspektor Grešle? A já bych odpověděl, ne? A oni by pak řekli, jsi tedy poštovní inspektor Grešle? A já bych odpověděl, že nic takového. A oni by řekli, ale pak si jistě alespoň starší pošťák Grešle. No a já bych odpověděl, že vlastně ani to ne. A oni by se zamračili a řekli by, no u vyschlé klovatiny Tolivere, to nám tedy chceš říct, že jsi to nedotáhl dál, než na mladšího pošťáka? Co ty jsi za Grešleho? A má tvář by zrudla a potupa by mi sahala až po kolena. Nezáleží na tom, že jsem vedl tohle místo celé roky. Ne, musím mít ten zlatý knoflík. Upíral pohled do plamenů a v jeho neupraveném vousu bloudil úsměv, který se chtěl prodrat ven. Mohl by zkusit projít pošťákovou procházku, řekl po chvíli. Nikdo, kdo jde po chodníku, se nemůže přijít. A pak bych mu mohl říci všechno, tak by to bylo v pořádku. A když nedojde nakonec, pak to stejně není poštmistrovský materiál. Slavoji! Slavoji! Slavoj se probral ze svého špendlíkového snění. Ano, pane Grešle? Potřeboval bych, hochu, abys vyřídil několik maličkostí. A jestli není poštmistrovský materiál, dodával Grešle v soukromí svého skřípajícího mozku, zemřu jako mladší pošťák. Bylo hrozně těžké zabušit na dveře, když jste se snažili udělat co nejmenší hluk. Nakonec ztratil Krišpín Kůňpeč na okamžik nervy a udeřil do dveří klepadlem. Zvuk se ozvěnou rozlehl prázdnou ulicí, ale v okolních oknech se neobjevila jediná tvář. V těchto místech a na této vybrané ulici by k oknu nepřistoupil nikdo, ani kdyby na ulici někoho vraždili. V chudších čtvrtích by lidé jistě okna otvírali, pokud by už nevybíhali na ulici, aby si užili zábavy nebo dokonce sami přiložili ruku k dílu. Dveře se otevřely. Dobrý večer, páne. Kůňpeč se protlačil kolem neforemné postavy do neosvětlené vstupní haly a divokými gesty naznačoval sloužícímu, aby rychle zavřel dveře. Zavřete to, člověče, rychle zavřete, mohli mě sledovat u bohů. Vy jste Igor, že? Pozlátko si může dovolit Igora? Skvělá práce, páne, prohlásil Igor. Vyhlédl do šera časného rána. Čistý vzduch, páne. Zavřete už ty zatracené dveře pro všechno na světě, zasténal Kůňpeč. Musím mluvit s panem Pozlátkem. Pán má jedno ze svých malých
Zhorhebáne, odpověděl Igor. Podívám se, jestli ho mohu vyrušit. Je tady někdo z ostatních? Už se začali... Co je to šorhehe? Taková malá společnost, odpověděl Igor a nasál vzduch. Příchozí muž páchl alkoholem. Soare? Přesně tak, pane, přikývl Igor nevzrušeně. Mohu vám odebrat váš vysoce pozoruhodný dlouhý plášť? Buďte tak laskav a následujte mě do přijímacího pokoje. A tak se Kuňpeč náhle ocitl sám v obrovské místnosti plné hořících svící, rozkývaných stínů a zírajících očí a za zády se mu tiše zavíraly dveře. Oči patřily portrétům v zaprášených rámech, které pokrývaly prakticky celé stěny. Říkalo se, že si je kdysi Pozlátko koupil všechny najednou s velkou slevou, a nejen obrazy. Prý koupil i práva na jména těch dávno mrtvých, vše si dal právně podložit a tak prakticky přišel přes noc ke svému skvělému rodokmenu. To dělalo tak trochu starosti dokonce i Kuňpečovi. O svých předcích lhal skoro každý, ale to bylo v pořádku. Koupit si je, to už bylo poněkud znepokojující, ale právě to naznačovalo temnou eleganci, v jakou se mohl chlubit právě jen na dosah Pozlátko. Kolem na dosaha Pozlátko kolovalo množství dohadů a historek. Sotva si ho lidé všimli, začali se vyptávat. Kdo je ten na dosah Pozlátko? A vůbec, co je to za jméno to na dosah? Pořádal okázalé večírky, to bylo nepopiratelné. Byly to ony sešlosti, které rychle vejdou do nových městských pověstí. Je to pravda s těmi sekanými játry? A byl jste u toho? A co tehdy, co prý tam přivedl trolí striptérku a 3 lidé vyskočili z okna, tam jste byl? Co tam mísa bonbonů? Viděl jste to? Víte o tom? Je to pravda? Byli jste tam? Jak se zdálo, byla u toho snad polovina Ankh-Morporku. Znuděně přecházela od stolu se studeným bufetem na taneční parket a z něj k hracím stolům a každého z hostů jako stín sledoval tichý a ochotný číšník s tácem přeplněným drahými nápoji všeho druhu. Někteří říkali, že na dosah Pozlátko vlastní zlatý důl, jiní přísahali, že je pirátem a on se svými dlouhými vlnitými vlasy, špičatou bratkou a klípcem přes jedno oko skutečně jako pirát vypadal. Říkalo se, že má dokonce papouška. Ty pověsti o pirátství by každopádně mohly vysvětlovat zdánlivě nevyčerpatelné bohatství a skutečnost, že nikdo, ale skutečně nikdo, o něm nevěděl vůbec nic, co se týkalo jeho života do okamžiku, než se objevil ve městě. Možná svou starou minulost prodal, žertovali lidé, stejně jako si koupil tu novou. Ale jak věděl Kuňpeč, ve svém obchodním podnikání se rozhodně jako pirát choval. Některé z věcí, které 12,5%, 12,5%. Když se Kuňpeč ujistil, že nemá srdeční záchvat, který celý den očekával, přešel místnost a mírně se přitom kymácel jako člověk, který si dal nějakou tu skleničku na uklidnění. Pak pozvedl tmavý rudý přehoz, který, jak se ukázalo, zakrýval velkou papouščí klec. Byl v ní krásný kakadu, který na svém bydýlku rozčileně poskakoval sem a tam. 12,5%! 12,5%! Kuňpeč se usmál. Aha,
Jak vidím, tak už jste se seznámil s Alfonzem, ozval se mu za zády hlas na dosaha Pozlátka. Čemu vděčím za to nečekané potěšení z vaší návštěvy, Krišpíne. Dveře za ním mezitím zapadly do pečlivě utěsněného rámu a zvuk vzdálené hudby okamžitě umlkl. Kůňpeč se otočil a krátká chvilka potěšení zmizela v tísnivém víru, který se otáčel v jeho duši. Pozlátko s jednou rukou ledabyle zasunutou do kapsy dokonalého smokingu na něj vrhl tázavý pohled. Špehují mě na dosahu, vybuchl Kůňpeč. Vetinary poslal jednoho ze svých, ale no tak, Krišpíne, sedněte si, myslím, že potřebujete velkou brandy. Pozlátko nakrčil nos. Tedy, měl bych říci, další velkou brandy, že? Neřeknu, ne? Musel jsem si dát stopečku, víte, abych si trochu uklidnil nervy, měl jsem příšerný den. Kůňpeč se svezl do velké klubovky. Víte, že byl dnes před bankou skoro celé odpoledne policajt? Tlustý, seržant, podíval se na něj Pozlátko tázavě a podal mu sklenku. No, tlustý byl, to je pravda, ale hodnosti jsem si nevšiml. Kůňpeč si povzdechl. Nikdy jsem neměl s hlídkou nic společného. To já zase ano, odpověděl Pozlátko a zamrkal, když viděl, že někdo dokáže pít starou vzácnou brandy tak, jak ji pije Kůňpeč. A co já vím, tak seržant Tračník má ve zvyku zdržovat se kolem velkých budov. Údajně pro případ, že by je chtěl někdo ukrást, ale ve skutečnosti to dělá proto, že si rád zakouří v tichém závětří. Je to šašek, kterého není třeba se bát. Ano, ale dnes ráno přišel jeden ze zaměstnanců daňového úřadu navštívit toho starého hlupáka z Syrovátku. A je na tom něco neobvyklého, Krišpíne, prohlásil uklidňujícím tónem Pozlátko. Ukažte, doleju vám. No, je pravda, že chodí jednou, dvakrát do měsíce, připustil Kůňpeč a nastavil prázdnou sklenici. Jenže to znamená, že to není nic neobvyklého. Děláte z komára velblouda, drahý Krišpíne. Vetinary mě špehuje, vybuchl Kůňpeč. Dnes večer se kolem mého domu potuloval chlap v černém, zaslechl jsem nějaký zvuk, vyhlédl jsem ven a viděl jsem ho stát na rohu zahrady. Třeba to byl zloděj. Nebyl, mám své účty s cechem vyrovnány do poslední pence a navíc jsem si jistý, že dnes odpoledne byl někdo v domě. Někdo hýbal věcmi v mé pracovně, mám velké starosti na dosahu. Já jsem ten, kdo tady přijde k úhoně, kdyby došlo k auditu. Vy sám dobře víte, že se nic takového nestane, Krišpíne. Pozlátkův hlas se táhl jako med. Ano, jenže já se zatím nedostanu ke kompletní dokumentaci, alespoň ne do chvíle, než odejde starý Syrovátka na odpočinek. A Vetinary má spoustu těch malých, jak jim říkají, úředníčků, víte, kteří nedělají nic jiného, než že procházejí různé malé papírky a ti na to přijdou, určitě na to přijdou. Koupili jsme si velkou linku za její vlastní peníze. Pozlátko ho poklepal po rameni. Uklidněte se, Krišpíne, nemá se co zvrtnout. Myslíte na peníze velmi obstarožným způsobem, peníze to nejsou věci, dokonce ani probíhající proces. Je to jakýsi kolektivně sdílený sen, sníme o tom, že malý kotouček obyčejného kovu představuje cenu jednoho slušného jídla. Jakmile se z toho snu jednou proberete, můžete se koupat v moři peněz. Hlas byl téměř hypnotický, ale Kůňpečův strach byl silnější. Čelo se mu zalesklo potem. To ten zatrasený zasmrádlo.
Ten to má na svědomí, vyštěkl a malá očka se mu zableskla zoufalou záští. Víte, ode věži protitočně od Lankre, si kterou jsme měli před pár měsíci tolik potíží? Tehdy nám tvrdili, že to všechno bylo díky tomu, že na věž pořádali nálety místní čarodějky. Ha! Byla jedna a navíc tam vletěla jen náhodou. Ha! Podplatil 2 nové chlápky ve věži, aby zavinili poruchu a jeden z nich pak jel jako ďábel další věži na lince a poslal mu seny genovského trhu o dobré 2 hodiny dříve, než se k ním dostali všichni ostatní. Tak dostal všechny sušené granáty, vždyť víte, a k tomu sušené rybí žaludky a sušené drsené krevety. A není tu poprvé, kdy udělal něco takového. On si z toho dělá dojnou chrávu. Pozlátko se na něj podíval a přemýšlel o tom, jestli by nebylo nejlepším řešením zabít ho hned. Vetinary byl mazaný. Žádný hlupák nemohl zůstat vládcem tak obrovského kvasícího městského kotle. Pokud jste si všimli některého jeho zvěda, bylo to proto, že si to Vetinary přál. Na to, že vás dal Vetinary opravdu sledovat, jste mohli přijít jedině tak, že jste se velmi rychle ohlédli a nespatřili jste vůbec nikoho. Zatracený zasmrádlo. Někteří lidé nemají ani trochu smysl pro míru. Jsou tak malí. Používat semafory tímhle způsobem bylo hloupé, ale připustit, aby se o tom dozvěděl takový nímant jako Kůnpeč, bylo trestuhodné. Bylo to neomluvitelné. Hloupí malí lidé s nadutostí králů provozovali své přízemní podvody a usmívali se na lidi, které okrádali. A neměli nejmenší představu o tom, co skutečně obnáší peníze. A ten hloupý prasečkář Kůnpeč se rozběhne rovnou sem. Tím se celá situace stala silně ošemetnou. Dveře byly zvukotěsné. Koberec se dal snadno vyměnit a, což bylo důležité, Igorové byli proslulí svou diskrétností. Bohužel bylo téměř jisté, že venku je neviditelný pozorovatel, který viděl Kůnpeče vcházet do domu, a proto bylo velmi žádoucí zajistit, aby ho viděl i vycházet ven. Jste dobrý chlap, na dosahu Pozlátko, škytl Kůnpeč a zamával nejistě teď už zase skoro prázdnou sklenicí. Pak jí s přehnanou opatrností opilců odložil na malý příruční stolek, ale protože si vybral ten nesprávný ze 3 obrázků stolku, které se mu vlnily před očima, padla sklenka na koberec. Se omlouvám, zamumlal. Jste dobré, že vám řeknu tohle. Nemůžu si to nechat v domě. To si nemůžu, ne? Když mě Vetinary špehuje. A spálit to taky nemůžu, páče v tom všechno. Všechny ty malé transakce, moc důležitý. Já nikomu nemůžu věřit, že mě všichni nenávidí. Vy se o to postaráte, že jo?
Vytáhl odněkud odřený červený sešit a nejistou rukou ho podával Pozlátkovi. Ten si ho vzal a namátkou otevřel. Očima proběhl jednotlivé zápisy. Vy jste si to všechno zapisoval, Krišpíne? Proč? Krišpín vypadal mírně vyděšeně. Musí se si přece vést nějaké zápisky na dosahu. Nemůžete si přeci maskovat svoje stopy, když nevíte, kde jste je zanechal. Potom můžete to všechno vrátit nazpátek, jasný, a pak by to vlastně nebylo skoro žádný zločin, že jo? Pokusil se chytrácky poklepat si na spánek, ale minul ho. Postarám se o to s tou největší péčí, Krišpíne, přikyvoval Pozlátko. Bylo to od vás velmi moudré, že jste to přinesl ke mně. Most to pro mě znamená na dosahu, pokračoval Krišpín, který se teď dostával do plačtivého stádia. Vy mě berete vážně, ne? Jako ten zasmrádlo adi jeho hoši. To já riskoval a oni pak se mnou jednali jako s hnojem. Tedy jako s hnojem. Zatraceně fajn chlap, to jste vy. To je sranda, že máte Igora, takových sakra fajn chlap, jako vy jste páč. Hlasitě si odříhl. Až jsem slyšel, že Igorové pasujou jenom pro bláznivý lidi na prostojšinutý chlápky. Chápete? Jako pro upíry a takový hnusáci lidi, co mají v chouli sršehy. To já nic podívám, helejte, chlape, Pozlátko, to zas šehy, hod, co jsem to... Aha, vy jste báječný chlapík, ha? Želí hejno báječných chlapíků. Na dosah Pozlátko ho opatrně zvedl na nohy. Jste opilý, Krišpíne, řekl. A příliš mnoho mluvíte. Víte, co udělám? Teď zavolám Igora a... Ano, páne, ozval se mu Igorův hlas přímo za zády. To bylo součástí služby, kterou poskytoval. A on vás mým kočárem odveze domů. Dbejte na to, abyste ho v pořádku předal jeho komorníkovi, Igore. Dobrou noc, Krišpíne. Pozlátko popleskal Krišpína po povadlé tváři. A nedělejte si starosti. Zítra zjistíte, že všechny tyhle malé nepříjemnosti a obtíže jsou ty tam. Hážně moc chylej chlap, mumlal šťastně Kůňpeč. Nasyzím se. Igor odvedl Krišpína domů. Tou dobou už Kůňpeč dosáhl stádia nadšené veselosti a začal zpívat jednu z písní, které mají v oblibě rugbyoví hráči a děti mladší 11 let. Bylo jisté, že než se ho Igorovi podařilo dostat do domu, vzbudil všechny sousedy, zvláště díky tomu, že donekonečna opakoval onu sloku o volovi a kůlu. Pak Igor odjel zpět domů, odstavil kočár, obstaral koně a přešel k malému holubníku vzadu za domem. Hřadovali tam velcí tuční holuby, ne oni chorobami prolezlí městští proletáři. Pečlivě vybral toho nejtučnějšího, zkušeným pohybem mu na nožičku nasadil stříbrný kroužek se zprávou a vypustil ptáka do noci. Ankmorporští holuby byli na holuby dost chytří. Hloupost ve městě většinou nepřežívala dlouho. I tenhle najde rychle své drahé bydliště v holubníku na střeše pana Tragoječe.
Jediné, co Igorovi vadilo, bylo, že se mu jeho holuby nikdy nevrátili. Když Vlahoš rozzlobeně procházel opuštěnými místnostmi poštovního úřadu, zvedala se za ním mračna Obálek. Měl náladu, v níž by nejraději prokopával díry do stěn. Byl v pasti. V pasti. Vždyť dělal to nejlepší, co mohl, no ne? Možná, že je tohle místo opravdu zatížené kletbou. A nejlepší název pro tu kletbu by asi bylo Grešle. Kromě toho, mnohé z jeho zločinů vlastně ani zločiny nebyly. Vezměte si například ten trik s prstenem. On přece nikdy netvrdil, že je to briliantový prsten. Navíc bylo skutečně deprimující zjišťovat, jak rychle se poctiví občané dokážou nadchnout pro myšlenku, že vydělají na nesnázích ubohého poutníka. Kdyby měl nějakou víru v dobrotu lidstva, byla by jí tahle zkouška už dávno zrujnovala. A co víc? Třetí podlaží vychrlilo záplavu dopisů, ale když lavina ustala, byla cesta dál ucpaná obálkami skoro stejně jako předtím. Vlahoš se vydal znovu pomalu kupředu. Přestože z návějí kolem něj se tu a tam snášely jednotlivé obálky, jako by signalizovaly neustálé nebezpečí dalšího sesuvu. Ve skutečnosti se Vlahoš zabýval myšlenkou na ústup. Jenže schodiště za ním bylo už natolik zaplněno obálkami a tohle nebyl čas začínat s lyžováním na umělém svahu. No, alespoň 5. poschodí by mělo být čisté, ne? Jak jinak by se Sístka dostal na svou schůzku s věčností? A hleďme, na hromadě dopisů ve 4. patře pořád ještě leží kus žlutočerveného provázku. Byla tady hlídka. Přesto Vlahoš otvíral dveře velmi opatrně, stejně jak to musel udělat policista. Spadl 1 nebo 2 dopisy, ale k hlavnímu sesuvu už došlo předtím. O několik kroků dál začínala známá stěna dopisů, slisovaná a sesedlá jako geologické vrstvy. Bylo vidět, že i tady byl někdo z hlídky. Někdo se pokusil proniknout dále a Vlahoš se zájmem pozoroval vzniklou díru. I policista do ní vsunul téměř celou paži, stejně jako to teď udělal Vlahoš. Ale i když vsunul ruku do otvoru až po rameno, konečky prstů nenahmátl nic jiného než další slisované obálky. Tudy se na schodiště nikdo nedostal. Musel by projít stěnou obálek přinejmenším 2 metry silnou. Zbývalo ještě 1 schodiště. Vlahoš pomalu stoupal nahoru a byl zhruba v polovině cesty, když uslyšel zvuky dalšího sesuvu. Přicházeli odněkud zdola. Musel zřejmě nějak narušit stěnu dopisů v předchozím patře. Dopisy proudily ze dveří pod ním s neochvějnou silou postupujícího ledovce. Když čelo sesuvu dosáhlo schodištní šachtu, začaly se z něj odlamovat celé kusy a ty se řítily dolů do temných hlubin. Tam dole nejdříve zaskřípalo dřevo a pak něco prasklo. Schodiště se otřáslo. Vlahoš vyběhl posledních několik schodů do 5. patra, chytil kliku dveří, trhnutím je otevřel a uskočil stranou, když se kolem něj prohnala další lavina dopisů. Teď už se třáslo všechno. Pak zazněl silný praskot a zbytek schodiště se zřítil, takže Vlahoš zůstal viset na klice, zatímco se kolem něj do hlubin řítil vodopád dopisů. Visel tam se zavřenýma očima, dokud pohyb a hluk téměř neutichly a neozývalo se tu a tam jen tiché zašustění nějakého jednotlivého dopisu nebo tísnivé zaskřípění odněkud ze zdola. Von Rostret nesmírně opatrně zvedl nohy, dokud se špičkami neopřel o okraj dveřního otvoru. Aniž by udělal něco tak nepatřičného, jako že by třeba vydechl, přehodil levou ruku na opačnou stranu dveří, takže se teď držel každou rukou jedné kliky. Pak začal pomalu posouvat nohy
po návějích dopisů dál do chodby a tak vlastně za sebou přitahoval dveře, jichž se držel. V následujícím okamžiku přehodil druhou ruku, takže se oběma držel na vnitřní straně dveří. Pak se zhluboka nadechl zatuchlého, suchého vzduchu, zoufale zaškrabal nohama, prohnul tělo a mrskl sebou jako losos před splavem a dopadl na zem v chodbě právě tak velkou částí těla, že se ubránil pádu do 20 metrů hluboké šachty naplněné neodeslanými dopisy a polámaným dřevem. Téměř podvědomě sundal lampu ze zárubně dveří a obrátil se, aby prozkoumal prostor před sebou. Chodba byla jasně osvětlená, pokrytá vysokým měkkým kobercem a neležela v ní jediná obálka. Blahoš úžasle zíral. Vždyť tam byly dopisy, nacpané od podlahy ke stropu. Viděl je řítit se kolem něj dolů do šachty schodiště. Nebyl to žádný přelud, byly skutečné, zatuchlé, zaprášené a skutečné. Věřit teď na něco jiného by bylo šílenství. Ohlédl se na zničené schodiště a zjistil, že tam nejsou žádné dveře a žádné schodiště. Kobercem pokrytá chodba se táhla celou cestu až k protější stěně. Blahoš si uvědomil, že proto musí existovat nějaké vysvětlení, ale jediná myšlenka, na kterou se v tomto okamžiku zmohl, vyjádřena slovy, zněla: to je zvláštní. Sehnul se a nejistou rukou si chtěl sáhnout na koberec v místech, kde byl ještě před chvilkou okraj šachty, a ucítil jen závan chladu, když mu prsty prošly podlahou. Okamžitě ho napadlo. Stál snad jeden z mých předchůdců přesně tady, kde teď stojím já, a vykročil dál po tom, co vypadalo jako pevná podlaha, a skončil pádem do hloubky 5 pater? Blahoš začal velmi pomalu a opatrně couvat podél stěny opačným směrem a najednou si uvědomil, že slyší jakýsi zvuk. Byl nezřetelný a neurčitý, byl to zvuk velké budovy, která hučela činností a prací mnoha lidí. Křik, rozhovory, zvonění a cvakání strojků a mechanických zařízení, hustý šum stovek hlasů a koleček, dunivé dopady razítek a skřípot per, to vše propleteno v obrovském prostoru, který to měnil ve slyšitelné tkanivo obchodu. Na chodbu, po níž kráčel, se ve tvaru T příčně napojovala další. Hluk přicházel z jasně osvětleného prostoru za ní. Blahoš došel k zářícímu mosaznému zábradlí, které lemovalo ochos před ním, a zastavil se. Dobrá. Za cenu nesmírného úsilí jsem dopravil až sem do 5. patra mozek. Nadešel čas, aby teď nějakou práci zase odvedl on. Velká hala poštovního úřadu, jak ji znal on, vypadala jako temná jeskyně naplněná horami dopisů. Nebyly tam žádné ochozy, žádná vyleštěná mosaz, žádní horečnatě pracující zaměstnanci a už v žádném případě stovky návštěvníků lačných poštovních služeb. Jediný čas, kdy mohla poštovní hala vypadat takhle, byl v minulosti. Je to tak? Byly tam ochozy, pane, kolem celé haly a v každém patře byly ochozy vyrobené z kovu a podobaly se krajce. Jenže teď v současnosti tam nic takového nebylo. Ne tady a ne teď. Ale nebyl v minulosti, ne tak docela. Pod prsty ucítil šachtu schodiště v místě, kde jeho oči viděli kobercem krytou podlahu. Blahoš nakonec došel k závěru, že stojí tady a teď a vidí tady, ale tehdy. Na to, abyste věřili něčemu takovému, jste museli být blázen, ale takový už byl poštovní úřad. Chudák pan Sístka vkročil na podlahu, která tam už nebyla.
Než Vlahoš vstoupil na ochos, sehnul se a osahal jeho začátek prsty. Když mu ruka prošla kobercem, ucítil znovu na špičkách prstů ten podivný chlad. Který z nich to? Aha, pan Měnička. Stál nejspíš tady, rozběhl se, aby se podíval dolů a... plesk. Rozpleskl se na mramorovém dláždění. Vlahoš se opatrně narovnal, ustoupil, opřel se o stěnu a opatrně nahlédl do velké haly. Od stropu visely obrovské svícny, ale nehořely. Světlo, které viděl, nebylo umělé. Byla to sluneční záře, proudící rozlehlou kupolí na scénu neposkvrněnou holubým trusem, ale naplněnou lidmi, kteří po šachovnici dláždění mířili k proskleným okénkům nebo se věnovali práci za oněmi dlouhými přepážkami, které byly vyrobeny ze vzácného dřeva, jak mi vždycky otec říkal. Byla to scéna, na níž složením stovky cílevědomých činností vznikal jeden obrovský a šťastný chaos. Hluboko pod Vlahošem postrkovali muži po podlaze velké drátěné vozíky, jiní třídili na pohyblivé pásy pytle s dopisy a jednotliví úředníci horečnatě plnili abecední přihrádky. Byl to stroj, mechanismus stvořený lidmi. Kdybyste to tak viděl, pane. Daleko po Vlahošově levici na vzdáleném konci haly stála zlatá socha v nadživotní velikosti. Představovala štíhlého mladíka, očividně boha, který na sobě neměl nic než klobouk z křidélky, řemínkové sandály z křidélky a Vlahoš napjal zrak. Fíkový list z křidélky. Sochař ho zachytil jakoby v okamžiku, kdy se chystá vyskočit a vznést do vzduchu. Mladík svíral v ruce obálku a na tváři měl výraz vznešené cílevědomosti. Socha byla dominantou celé haly. V současnosti tam taková socha nestála. Podstavec byl prázdný. Když zmizely přepážky a svícny, neměla socha, i když jen vypadala jako zlatá, tu nejmenší šanci. Byl to pravděpodobně nějaký duch pošty nebo něco takového. A mezi tím se zásilky tam dole pohybovaly mnohem prozajíčtěji. Přímo pod kopulí visely hodiny se 4 ciferníky směřujícími do 4 světových stran. Právě ve chvíli, kdy si je Vlahoš prohlížel, poskočila velká ručička na celou. Zazněl zvuk trubky. Veškerý ten úžasný balet ustal, protože někde pod Vlahošem se otevřely jakési dveře a do haly vstoupily 2 řady mužů v uniformách, v královské, modré, s mosaznými knoflíky, pane, kdybyste to jenom viděl. A postavili se do pozoru před 2křídlými vstupními dveřmi. Tam na ně čekal mohutný muž v podobné, jen mnohem zdobnější uniformě a s výrazem člověka, kterého bolí zuby. U pasu měl ve výkyvné konstrukci z mosazných drátů zavěšeny velké přesýpací hodiny. Díval se na nastoupené muže, jako kdyby už v životě viděl horší věci, i když ne často, a když tak většinou jen na podrážkách svých obrovských bot. S výrazem zlomyslného uspokojení pozvedl přesýpací hodiny, zhluboka se nadechl a zařval. 4. směna, připravit. Slova dolehla Vlahošovi k uším mírně zkreslená, jako kdyby byla tlumená několika vrstvami lepenky. Pošťáci už teď stojící v pozoru se ještě více našponovali. Mohutný muž je přelétl s nechuceným pohledem a nabral do plic další mohutnou dávku vzduchu. 4. směna, čekat, ještě čekat, roznáška, teď. Obě řady prošly kolem něj ven z budovy a vykročili do jasného dne. Kdysi,
Kdysi jsme byli pošťáci. Musím najít nějaké skutečné schodiště, pomyslel si Vlahoš a ustupoval od kraje. Já mám přeludy, ve kterých vidím minulost, jenže stojím v dnešní budově. Je to jako náměsíčnost. Nestojím o to vykročit do prázdného prostoru a skončit jako další křídový obtah na podlaze. Otočil se a v tom okamžiku jim někdo prošel. Byl to nepříjemný pocit, jako když vámi otřese náhlý záchvat horečky. Ale to nebylo to nejhorší. Nejhorší bylo, když jste viděli, jak něčí hlava prochází tou vaší. Vidíte převážně něco šedého se stopami červené a nezřetelnými náznaky klků a dutin. A na oči se raději ani neptejte. Vlahošovi se zvedl a zakýval žaludek, a když se s rukou na ústech otočil, uviděl mladého pošťáka, který se díval přibližně jeho směrem s výrazem hrůzy, který byl pravděpodobně kopií výrazu na neviditelné Vlahošově tváři. Pak se mladík otřásl a spěchal dál. Takže pan Ignavia se dostal taky až sem. Byl dost chytrý na to, aby odhalil tajemství podlahy, ale pravda je, že když vaší hlavou projde cizí hlava, může vás to zavést poněkud chybným směrem. Vlahoš se rozběhl za mladíkem. Tady nahoře se nevyznal, s grešlem neprošel ani 10 rozlehlé budovy, protože většina prostoru byla zablokována ledovci nedoručené pošty. Musela tady být ještě další schodiště, to věděl, a ta existovala i v současnosti. Jeho cílem bylo přízemí, podlaží, kde si mohl být člověk jistý. Mladík prošel dveřmi a vešel do místnosti plné balíčků, ale na jejím vzdálenějším konci viděl Vlahoš otevřené dveře a za nimi něco jako zábradlí. Zrychlil a v tom mu zmizela zem pod nohama. Světlo zhaslo. Na kratičkou chvilku si uvědomil záplavu suchých a zatuchlých obálek, které padaly spolu s ním. Dopadl na další dopisy a napůl se dusil, když kolem něj narůstaly závěje prastarých dopisů. Stěnou padajících dopisů na okamžik zahlédl zaprášené okno z části pokryté písmeny a pak ho zase obklopily obálky. Hromada pod ním se začala hýbat. Vrchol klesl a obálky se rozjížděly do stran. Ozval se složitý praskot, který snad mohly vydávat dveře, které povolují v pantech. A odtok dopisů na jednu stranu viditelně zesílil. Zoufale se prodral na povrch právě včas, aby narazil hlavou do horní části dveřního rámu, ale pak ho proud znovu stáhl pod hladinu. Vlahoš se zcela bezmocně převracel v řece dopisů a když pocítil silné trhnutí, pochopil, že povolila podlaha. Pošta se řítila otvorem a jeho samozřejmě strhla sebou. Za okamžik dopadl na další vrstvu dopisů, pak se vše kolem zatmělo, protože se na něj zřítila další záplava obálek. Nakonec se ztratil i zvuk. Temnota a ticho ho tiskly ve svém sevření. Vlahoš von Rosred klečel s hlavou v dlaních. Kolem byl vzduch, ale byl zvětralý a teplý a jistě nevydrží dlouho. Nedokázal pohnout ani prstem. Mohl by tady zemřít. Zemře tady. Je zasypán tunami pošty. Odevzdávám svou duši tomu bohovi, který ji uvidí první, zamumlal do řídnoucího vzduchu. Před jeho vnitřním zrakem se roztančila modrá linka. Bylo to písmo. Říkalo: Milá maminko, dojel jsem bezpečně a našel jsem si slušné ubytování Znělo to jako hlas nějakého vesnického mladíka, ale mělo to jakousi kovově skřípavou tvrdost. Kdyby mohl dopis mluvit, asi by to znělo takhle. Slova drnčela dál, jednotlivá písmena se neohrabaně stáčela a kladla, jak je vytvářelo pero váhavého pisatele. A jak pokračovala,
Začal se v temnotě tvořit další řádek, tentokrát plynule, elegantně a rychle. Vážený pane, mám tu čest vás informovat o tom, že jsem jediným vykonavatelem závěti zesnulého syra Davida Trempka ze zámečku Pestré požehnání. Jak se zdá, stal jste se jediným. Hlas pokračoval slovy tak úsečnými, že jste mohli slyšet police plné úředních a právnických knih za psacím stolem. Ale to už začínal další, jiný řádek. Vážená paní Králíková, jsem nucen vám s politováním oznámit, že při včerejším střetnutí s nepřítelem váš manžel C. Králík utrpěl zranění, kterému přes veškerou snahu, pak se všechny dopisy začaly psát najednou. Dopisy po tuctech, po stovkách, po tisících mu naplnili uši a klikatili se před jeho vnitřním zrakem. Nekřičeli, jen odvíjeli slova, až měl hlavu plnou zvuku, který tvořil nová slova. Stejně jako všechny nástroje zvoní, drnčí a dují, aby vytvořili finále skladby. Vlahoš se pokusil vykřiknout, ale do úst se mu nahrnuly dopisy. Pak se jeho nohy chopila pevná ruka a on visel vzhůru nohama na čerstvém vzduchu. Ach, pane Rosrete, tady jste, zadunil hlas pana Pumpy. Vy jste byl na výzkumech, vítejte do své nové kanceláře. Vlahoš vyplivl papír a nabral vzduch do pálících plic. Oni jsou živé, vydechl. Všechny jsou živé a rozlobené, mluví, nebyla to halucinace, měl jsem halucinace a vím, že nebolí. A taky vím, jak ti ostatní umřeli. No tak, to jsem šťastný za vás, pane Rosrete. Přikývl pan Pumpa a obrátil Vlahoše tou správnou stranou nahoru a postavil ho na nohy. Pak ho vzal za ruku a vlekl ho místností. Brodili se po pás obálkami a všude kolem nich se otvorem ve stropě snášely další dopisy. Vy to nechápete, oni mluví, chtějí... Vlahoš zaváhal. Pořád ještě slyšel ten šepot ve své hlavě. Nakonec dopověděl stejně tak pro sebe jako pro Golema. Je to, jako kdyby chtěli být přečteny. No, to je poslání dopisu, odpověděl mu pan Pumpa nevzrušeně. Zajisté zjistíte, že jsem skoro vyklidil váš byt. Poslyšte, vždyť je to jen papír a mluvili. Jistě, duněl Golemův hlas těžce. Tohle místo je hrobkou nevyslyšených slov. Dožadují se být přečteny. Ale no tak to snad ne. Dopisy jsou jen papír, nemohou mluvit. Já jsem jenom jíl a naslouchám. Připomněl mu Pumpa s tímž rozčilujícím klidem. No ano, jenže vám přidali nějaké ty čáry máry. Pumpa pootočil hlavu a zadíval se na Rosreta a za očními otvory mu na okamžik rudě zaplálo. Vrátil jsem se právě včas, myslím, zamumlal Vlahoš a rychle o krok, o dva ustoupil. V myšlenkách, chápete? Tak zemřel pan Sístka. Spadl ze schodů, které tam v minulosti nebyly. A pan Ignavia zemřel strachem. Tím jsem si naprosto jistý. Ale byl jsem uvnitř dopisů a musela tam někde být díra v podlaze nebo něco takového. A takže jsem spadl dolů a utichl. Tohle místo potřebuje kněze nebo mága. Někoho, kdo rozumí těmhle věcem, ale ne mě. Golem sebral plnou náruč dopisů, která ještě přednedávnem pokrývala jeho klienta. Vy jste vrchní poštmistr, pane Rosrete, nadhodil.
To je jen Vetinariho trik, já přece nejsem pošťák, jsem podvodník a... Pane Rosreté? Ozval se nervózní hlas ve dveřích za ním. Rychle se obrátil a spatřil mladého Slavoje, který sebou při pohledu na Vlahošův výraz trhnul. No, co je? Vyštěkl Rosret. Co k čertu? Co potřebuješ, Slavoji? Víš, jsem teď opravdu v jednom kole. Jsou tam nějací lidé, oznámil mu Slavoj s nejistým úsměvem. Dole, nějací lidé. Vlahoš se na něj podíval, ale, jak se zdálo, Slavoj prozatím skončil. A ti lidé chtějí? Nadhodil Vlahoš. Chtějí vás, pane Rosreté, odpověděl Slavoj. Oni říkají, že chtějí vidět toho chlápka, co chce být poštmistrem. Já nechci být, začal Vlahoš, ale vzdal se. Bylo zbytečné trápit tím ještě toho chlapce. Promiňte, poštmistře, ozval se mu za zády Golem. Rád bych dokončil přidělenou práci. Vlahoš ustoupil stranou a hliněný muž vešel do chodby. Stará dřevěná podlaha zasténala pod jeho obrovskýma nohama. Zvenčí bylo vidět, jak se mu podařilo vyprázdnit kancelář. Stěny vedlejší místnosti byly prohnuty směrem ven a hrozilo nebezpečí, že každou chvíli vybuchnou. Když Golem nacpe do místnosti nějaké věci, zůstanou tam nacpané. Pohled na tu odplouvající postavu Vlahoše poněkud uklidnil. Na panu Pumpovi bylo něco intenzivně zemitého. To, co teď Vlahoš potřeboval, bylo normální chování, normální lidé, s nimiž mohl vést normální rozhovor, aby si z hlavy vyhnal ty podivné hlasy. Oprášil se a obral si ze svého čím dál ošuntělejšího obleku zbytky starého papíru. Dobrá, řekl a pokusil se najít kravatu, jež mu visela na zádech. Podíváme se, co chtějí. Čekali na prvním odpočívadle velkého schodiště. Byli to staříci. Drobní a schrbení, tak trošku starší kopie Grešleho. Měli tytéž staré uniformy, ale bylo na nich něco divného. Každý z nich měl na vrcholku své čepice se štítkem připevněnou kostru holuba. Vy jste nefrankovaný muž? Zabrumlal jeden z nich, když k nim Vlahoš přistoupil. Co? Kdo? Myslíte, že ano? Vlahoše to zaskočilo. Představa věcí normálních se začala rychle rozplývat. Ano, pane, jisté? Šeptal za ním Slavoj. Musíte říct ano, pane. Bože, přál bych si, abych to mohl dělat já. Dělat co? Podruhé se tedy ptám, vy jste nefrankovaný muž? Opakoval stařík a zatvářil se rozlobeně. Vlahoš si všiml, že mu chybí horní články na prostředníku a prsteníku pravé ruky. No, asi ano, jestli na tom trváte, přikývl neochotně. Jeho slova se ovšem nesetkala právě s velkým nadšením. Naposled se tedy ptám, vy jste nefrankovaný muž? Tentokrát v hlase zaznívala skutečná hrozba. No dobrá, ano, pro potřeby rozhovoru tedy ano. Já jsem nefrankovaný muž, vykřikl Vlahoš. A mohli bychom teď... Něco černého mu padlo zezadu na hlavu a cítil, jak se mu kolem hrdla těsně stahuje nějaký provaz. Nefrankovaný muž je liknavý, zaskřehotal mu do ucha další stařecký hlas a chopili se ho neviditelné, ale silné ruce. Není to žádný pošťák. Budete v pořádku, pane, ozval se Slavoj, když se Vlahoš bránil. Nebojte se, pan Grešle vás povede. Zvládnete to snadno, pane, uvidíte.
Co zvládnu? Ječel Vlahoš. Pusťte mě, vy blázniví staří tatrmani. Nefrankovaný muž se bojí cesty, zasýpal jeden z účastníků. Tak jest. Nefrankovaný muž bude asi v Brzku navrácen odesílateli. Přidal se k němu další. Nefrankovaný muž musí být zvážen, dodával třetí. Slavoj, okamžitě běž a přiveď pana Pumpu, vykřikl Vlahoš, ale plátno, kterému krylo hlavu, bylo husté a těžké. To nemůžu, pane, odpověděl Slavoj. To nesmím udělat, pane, všechno bude v pořádku, pane. Je to jenom taková zkouška. Je to řád pošťáků, pane. Legrační čepice, pomyslel si Vlahoš a začal se pomalu uvolňovat. Zavázané oči a výhrůžky, to přece znám, to jsou tajné cechovní zasvěcovací obřady. Na světě neexistuje město, v němž by neexistoval nějaký ten oddaný a prastarý, spravedlivý a hermetický řád malých lidiček, kteří si myslí, že mohou každý čtvrtek večer sdílet 2 či 3 hodiny tajemství prastarých mudrců a neuvědomují si, že v kostýmu vypadají jako podsvinče s klarinetem. Měl jsem to vědět, sám jsem se stal členem několika z nich. Sadím se, že mají zvláštní a tajemné podání ruky. Znám víc tajných podání rukou než sami bohové. Hrozí mi asi takové nebezpečí jako ve třídě 5letých dětí, spíš menší. Nefrankovaný muž, dobrý bože. Uvolnil se. Nechal se vést po schodech a když ho pak zastavili, nechal sebou několikrát zatočit. Ano, tak to má být. Musíte nově zasvěceného vyděsit, ale každý ví, že je to jen taková společenská hra. Musí to vypadat nebezpečně, musíte se cítit v ohrožení, ale nebezpečné to není. Vzpomněl si, jak vstupoval, kamže to bylo? Aha, mezi muže Kožešin v jednom městě tam venku, kde dávají zajíci dobrou noc. V oblastech zalesněných, které nejsou tak bezvýhradně krajem zelí a zelno zpracujícího průmyslu, by to byly lišky. Taky mu samozřejmě zavázali oči a muži vyluzovali ty nejpříšernější zvuky, jaké si oni dokázali vymyslet a člověk dokáže představit. A nakonec hlas ve tmě hrobovým hlasem zvolal: Potřes si rukou se starým mistrem. A Vlahoš natáhl ruku a někdo mu do ní vložil kozlí nohu, kterou potřásl. A každý, kdo odtamtud vyšel s neposkvrněným prádlem, vyhrál. Následujícího dne ošidil 3 ze svých nových bratří o $80. Když na to teď vzpomínal, už mu to tak směšné nepřipadalo. Staří pošťáci ho vedli do velké haly. Odhadl to podle ozvěny a podle toho, jak se mu ježily drobné chloupky v týle, poznal, že tam nejsou jen pošťáci, ale i další lidé, a nejenom lidé. Měl pocit, že zaslechl tlumené zavrčení. Ale tak to u podobných obřadů bývalo. Muselo to znít tak, aby to ve vás vyvolávalo nejistotu a strach. Klíčem k tomu bylo rozvážné, nebojácné a přímé jednání. Jeho průvodci ho opustili. Vlahoš zůstal na okamžik stát v temnotě a pak ucítil, jak ho za loket uchopila ruka. To jsem já, pane, starší pošťák Grešle ve zkušební době, pane. Nedělejte si ty nejmenší starosti, pane, jsem pro dnešní noc váš dočasný patron, pane. Je to třeba, pane Grešle, povzdechl si Vlahoš. Vždyť víte, že jsem byl jmenován poštmistrem. Jmenován, ano, ale přijat jako poštmistr ještě ne, pane. Důkaz o podání zásilky ještě není důkaz o jejím doručení. O čem to mluvíte? Nemohu tahle tajemství prozradit nefrankovanému muži, pane, odpověděl Grešle s nevinným přízvukem svatého.
Zatím jste si vedl moc dobře, pane, proto jste se dostal až sem. No tak dobrá, řekl Vlahoš a snažil se mluvit bodrým tónem. Co nejhoršího by mě mohlo potkat, Grešle mlčel. Povídám, začal znovu Vlahoš. No, já si to zatím probíral, pane, ozval se Grešleho hlas. Tak co by to bude ono, pane, nejhorší, co by se vám mohlo stát, je, že byste přišel o všechny prsty na jedné ruce, takže byste zůstal doživotním mrzákem. Kromě toho byste si mohl polámat polovinu kostí v těle. Aha, a navíc by vás samozřejmě nepřijali do řádu. Ale vy si s ničím nelamte hlavu, pane, vůbec s ničím. Někde nahoře zaduněl mocný hlas. Kdo přivádí nefrankovaného muže? Grešle stojící vedle Vlahoše si odkašlal a když promluvil, hlas se mu skutečně třásl. To já, starší pošťák, Toliver Grešle ve zkušební Lhůtě, já přivádím nefrankovaného muže. To o těch kostech jste mi řekl jen, abyste mě vyděsil, je to tak? Sykl Vlahoš. A stojí v temnotě noci, duněl hlas dál. Ano, teď právě stojí, ctihodný mistře, zvolal Grešle šťastně a zašeptal nevidoucímu Vlahošovi. Někteří ze starých mládenců jsou opravdu velmi rádi, že jste získal zpět náš starý nápis, pane. Výborně, rád bych se vrátil k těm polámaným kostem, o nich jste se zmiňoval. Pak nechť nastoupí na cestu, nařizoval neviditelný hlas. Teď půjdeme klidně kupředu, pane, je to jednoduché, zašeptal Grešle naléhavým hlasem. To je ono. Ano, tak a teď stůjte. Podívejte, snažil se Vlahoš, všechny ty legrace, je to všechno jenom proto, abyste mě vystrašili, že? Nechte to na mě, pane, odpověděl mu Grešle šeptem. Ale tak mě přece poslouchejte, začal Vlahoš a najednou měl ústa plná husté látky, která mu kryla hlavu. Nechť si obuje boty, pokračoval hlas. Je úžasné, jak v některých případech slyšíte velká písmena, pomyslel si Vlahoš a pokoušel se nezadusit látkou. Přímo před sebou máte boty, pane, ozval se chraptivý Grešleho šepot. Obujte si je, nic na tom není. Dobrá, ale poslyšte. Ty boty, pane, prosím. Vlahoš si dost neobratně stáhl střevíce a vsunul nohy do neviditelných bot. Ukázalo se, že jsou těžké, jako by byly z olova. Krok nefrankovaného muže je těžký, oznamoval dunivý hlas. Nechť pokračuje. Vlahoš udělal další krok kupředu, došlápl na něco, co mu ujelo pod nohou, padl kupředu a pocítil silnou bolest, když narazil holeněmi na něco kovového. Pošťáci, dožadoval se dunivý hlas další odpovědi. Jak zní první poučení? Ze tmy se pozvedl hlas chórů. Plesného komanda, ty krvácíš, vozí dětské hračky, zahradní nářadí, jim málo záleží na tom, co nechají povalovat se na cestě k domu za mlhavý chrán.
Vykřikl nefrankovaný muž, zajímal se hlas. Myslím, že jsem si zlomil dolní čelist. Stařík mu stiknul do ucha. Skvělá práce, pane. Pak pozvedl hlas a oznámil neviditelným přihlížejícím. Ni hlásku nevydal, ctihodný mistře, odhodlání zůstalo. Pak podejte mu vak, rozléhal se hlas s halou. Vlahoš už ho začínal nenávidět. Neviditelné ruce přehodili Vlahošovi přes hlavu popruh a upravili mu ho na ramenou. Když pak ruce popruh pustili, váha vaku Vlahoše málem srazila k zemi. Poštovní vak je těžký, ale brzo už bude váha z něj sňatá. Nikdo se slovem nezmínil o bolesti, pomyslel si Vlahoš. No dobrá, zmínili jste se o tom, ale nikdo už mu neřekl, že to myslí vážně. Jdeme dál, pane, pobídl ho šeptem neviditelný Grešle po jeho boku. Tohle je Pošťákova pouť, nezapomeňte. Vlahoš znovu vykročil kupředu, tentokrát velmi opatrně, a ucítil, jak nohou zavadil o nějaký předmět, který povážlivě zachřestil a zmizel. Na nastraženou kolečkovou brusli nešlápl, ctihodný mistře, hlásil Grešle neviditelnému publiku. Rozbolavěný Vlahoš, kterému to dodalo odvahy, udělal další 2 nejisté kroky a ozval se další zvuk, tentokrát cinkot, když se mu něco odrazilo od nohy. Nezastavila ho ani nedbale odhozená láhev, zvolal Grešle vítězoslavně. Vlahoš se díky tomu vzmužil a udělal další krok kupředu. Šlápl na něco kluského a cítil, jak mu noha bez jeho vůle letí kupředu a vzhůru. Dopadl těžce na záda a týlem narazil na zem. Byl by se vsadil, že zaslechl, jak mu praská lebka. Pošťáci, jaké je druhé poučení? Psi, neexistuje nic takového jako hodný bez pravým. Když nekoušou kálí, to horší než šlápnou oleje. Vlahoš se zvedl na kolena a hlava se mu točila. To je v pořádku, pane, pokračujte v cestě, syčel Grešle a chytil ho za loket. Vy dojdete až nakonec, byť hrom však byl a mráz vám v kosti vál. Pak stlumil hlas ještě o něco. Vzpomínáte, co říká ten nápis na budově? Paní Buchánková? Zamumlal zmateně Vlahoš a pak si pomyslel. Byl to déšť nebo sníh, nebo plískanice? Zaslechl nějaký pohyb a přikrčil se pod těžkým vakem, když se na něj snesla hustá sprška vody, po níž se mu od hlavy odrazil i kbelík, který k obsahu přidala nějaká příliš horlivá ruka. Takže déšť. Narovnal se a ucítil, jak se mu po zádech šíří ochromující chlad. Málem vykřikl. To byly kousky ledu, informoval ho šeptem Grešle. Nosíme je z márnice, ale nebojte se, pane, byly skoro nepoužité. Nejlíp, jak můžeme v tomhle ročním období napodobit sníh. Omlouvám se. Jak říkám, hlavně si nedělejte starosti. Nechť je pošta prověřená, nařizoval velící hlas. Zatímco Vlahoš klopítal v kruhu, sáhl Grešle do brašny a s výrazem v triumfu pozvedl dopis. Já, Toliver Grešle, starší pošťák ve
Ctihodný mistře, omluvte mě na okamžik, prosím. Vlahoš cítil, jak je jeho hlava stahována na úroveň Grešleho rtů a zaslechl, jak stařík šeptá. Říkali jste jmenovaný starší pošťák? Nebo starší pošťák ve zkušební době, pane? Cože? Jmenovaný, samozřejmě jmenovaný, jak jinak. Vylétlo z Vlahoše, kterému zatím ledová voda stékala až do bod. Pod penzí. Já, starší pošťák Grešle, prohlašuji, že pošta je suchá jako trout, ctihodný mistře, zvolal Grešle triumfálně. Tentokrát ve velitelském hlase zaznělo něco jako náznak škodolibé hrozby. Pak nech ti doručí. Vlahošův cit pro nebezpečí v dusném temnu kápě zabarikádoval dveře a prchl se ukrýt do sklepa. Právě teď se všichni neviditelní přihlížející naklonili kupředu. Tady to přestávalo být hrou. Já jsem si ve skutečnosti nic nenapsal, když dovolíte, začal Vlahoš a mírně se potácel. Opatrně, teď opatrně, zasyčel Grešle, aniž na něj bral ohled. Už jsme skoro u konce, přímo před vámi jsou dveře a v nich je schránka. Nemohl by si na chvilku oddechnout, ctihodný mistře? Udeřil se ošklivě do hlavy a... Tak chvilka oddechu, bratře Grešle, abyste mu mohl zašeptat jednu nebo dvě další chytrosti, napovědět mu. Zazněl zlomyslně mistrův hlas. Ctihodný mistře, v pravidlech obřadu se praví, že zasvěcovaný nefrankovaný muž má právo na... zaprotestoval Grešle. Tenhle nefrankovaný muž půjde sám a bez pomoci. Nechce se stát jen mladším pošťákem, ach ne, ani starším pošťákem. To není pro něj, on chce hned a najednou získat hodnost vrchního poštmistra. My tady nehrajeme, kam došel pošťák, mladší pošťáku Grešle. To vy jste nás k tomu všemu přemluvil. Konec všech legrací, musí dokázat, že je toho hoden. Prosil bych starší pošťáku Grešle, vykřikl Grešle. Vy zatím zdaleka nejste starším pošťákem Tollivere Grešle a nebudete jím, pokud on v testu neuspěje. Jo? A kdo řekl, že zrovna ty máš být ctihodným mistrem, Jiří Bagoune? Jsi ctihodným mistrem jen proto, že ses první dostal k uniformám. Hlas ctihodného mistra ztratil hodně ze svého velitelského tónu. Ty jsi slušný chlap, Tollivere, to ti musím přiznat, ale všechny ty povídačky, kterými nás krmíš o tom, jak se jednoho dne objeví skutečný poštmistr a všechno se v dobré obrátí, blbost. Jen se rozhlídni kolem, buď tak hodný, ty lepší dny už má ten barák za sebou. Všichni už je máme za sebou. A jestli na tom trváš, tak to uděláme přesně podle pravidel. Tak dobrá, souhlasil Grešle. Tajný spolek pošťáků, pomyslel si Vlahoš. Řekněte mi, na co? Grešle si povzdechl a naklonil se k němu blíže. No, až skončíme, dojde tady k ošklivé hádce, sykl Vlahošovi do ucha. Omlouvám se, pane. A teď jen doručte ten dopis. Já vám věřím, pane. Bylo slyšet, že ustupuje. Vlahoš s rukama napřeženýma před sebe, oslepený temnou kápí, napůl omráčený,
a smokvající odřeninou na hlavě začal pomalu klopítat dál. Nakonec nahmátl dveře a v marné snaze objevit štěrbinu schránky je postupně osahával. Pak na štěrbinu narazil necelých 30 centimetrů nad zemí. Výborně, a je to. Vraz tam ten zatracený dopis a skončí konečně tuhle šaškárnu. Jenže ona to nebyla hra. Tohle nebyla jedna z těch zábav, kdy každý věděl, že stačí, aby starý Cyprián řekl ta správná slova, a tak se stal nejnovějším členem spolku oddaných čalouníků. Tady kolem byli lidé, kteří to brali vážně. Dobrá. Ale i tak, jediné, co potřebuje udělat, je vsunout dopis do schránky. Je to tak? Co na tom může být tak těžké? Okamžik. Nechyběly tomu muži, který ho vedl sem dolů, nějaké špičky prstů na jedné ruce? Blahoš najednou pocítil vztek. Ten zatlačil do pozadí i bolest naražené brady. Tohle on přece nemusí dělat, nebo lépe řečeno, nemusí to dělat takhle. Měl by pěkně mizerné vyhlídky, kdyby nebyl lepší hráč než tahle amatérská parta pošťáčků. Narovnal se, potlačil bolestné zasténání, které se mu dralo na rty, a stáhl si kápy. Kolem něj byla pořád ještě tma, ale přeci jen mírněná světlem, které sem pronikalo pode dveřmi a matnou září několika zastíněných luceren. Podívejte, on si sundal kápy, vykřikl někdo. Nefrankovaný muž může a nemusí se trvat i v temnotách, prohlásil patetickým hlasem Blahoš. Ale pošťák miluje světlo. Naladil hlas správně. Byl to klíč ke stovkám podvodů. Váš hlas musí znít správným tónem. Znít, jako kdybyste věděli zcela přesně, co děláte, jako kdybyste tady veleli. A přestože říkal nesmysly, byly to nesmysly stylové. Stínítko jedné lampy se poodsunulo a ozval se nejistý hlas. Hele, já to v té knize nemůžu najít. Kdy to má říkat? A taky je třeba, abyste jednali rychle. Vlahoš si omotal kápí ruku a zvedl klapku dopisní schránky. Druhou rukou vytáhl z vaku namátkou jakýsi dopis, vsunul ho do štěrbiny a pak vytrhl ze štěrbiny i svou provizorní rukavici. Oddělila se stejně hladce, jako kdyby ji ustřihly nůžky. Pošťáci, jak zní třetí poučení? Zvolal Grešle vítězoslavně. Tak všichni dohromady, mládenci. Už zapáchající svěšniny, z čeho dělají ty klapky na schránkách, břitový čepelí. Následovalo odmítavé ticho. Vůbec na sobě neměl tu kápi, zamumlala jedna maskovaná postava. Ale měl. Teď si omotal kolem ruky. Ukaž mi, kde je napsáno, že něco takového nesmí udělat, křičel Grešle. Já ti něco řeknu, on je ten, na kterého čekáme. Pořád je tady konečná zkouška, ozval se ctihodný mistr. O jakém konečném testu to mluvíš, Jiří Bagoune? Doručil poštu, protestoval Grešle. Lord Vetinary ho jmenoval vrchním poštmistrem, prošel celou cestu. Vetinary? Ten je tady teprve chvilku, jak by měl ten právo určovat, kdo je pošťák? Byl snad jeho otec pošťák? Nebyl. Nebo jeho děd? Jen se podívej na ty mužské, co nám posílá. Ty sám si řekl, že jsou to slizcí podvodníci, kteří v krvi nemají ani kapku poštovního razítkové barvy. Jenže si myslím, že tenhle by mohl, začal Grešle. Může se podrobit poslednímu testu, odpověděl mu ctihodný mistr odmítavým hlasem. Ty víš, o co v něm jde.
To by byla vražda, protestoval Grešle. Nemůžete přece. To je naposled, milý Tollivere, kdy ti říkám, abys zavřel hubu. No tak, pane poštmistře, postavíte se tváří v tvář největší pošťácké výzvě. Postavíte se tváří v tvář. Hlas se pro efekt odmlčel, možná tak trochu čekal i to, že se ozve několik taktů hrozivé hudby. Tváří v tvář. Nepříteli v bráně? Postavím se mu a pokud to chcete, porazím ho, odpověděl Vlahoš. Ten hlupák ho nazval poštmistrem. Zabíralo to. Mluvte, jako byste veleli a oni tomu začnou věřit. A to s tou schránkou byla dobrá finta. Chceme to, ať se postaví nepříteli, chceme to, ať se postaví nepříteli, ať se postaví nepříteli, ať se postaví nepříteli. Skandovali maskovaní pošťáci. Grešle, vousatý stín v šeru, vzal Vlahoše za ruku a k jeho upřímnému údivu mu ji potřásl. Moc mě to mrzí, pane Rosrete, prohlásil. Něco takového jsem nečekal. Oni podvádějí, pane, ale dobře to dopadne. Budete v pořádku. Jen se spolehněte na staršího pošťáka Grešleho. Pak odtáhl ruku a Vlahoš v dlani ucítil něco malého a studeného. Sevřel ruku v pěst. Vážně nic takového nečekal. Dobrá, poštmistře, ozval se znovu ctihodný mistr. Je to jednoduchý test. Jediné, co musíte udělat, je zůstat stát na místě, kde stojíte ještě další minutu. Jedinou minutu. Rozuměl jste mi? A teď pryč, mládenci! Ozvalo se šustění rouch, dusání nohou a nakonec bouchnutí vzdálených dveří. Vlahoš zůstal stát v temnotě páchnoucí holuby. Jaká další zkouška může ještě být? Pokusil se vybavit si všechna slova z průčelí budovy. Trolové draci, zelené zubaté věci. Pomalu otevřel ruku, aby zjistil, co mu to pan Grešle podstrčil. Vypadalo to jako píšťalka. Někde v temnotě se otevřely a zase zapadly dveře. Pak následoval zvuk pomalu došlapujících tlap. Tiché zvuky cílevědomě se pohybujících zvířat. Psy. Vlahoš se otočil a rozběhl se halou k podstavci a vylezl na něj. Pro velké psy to nebude představovat žádný problém, ale jejich hlavy se tak alespoň ocitnou v té nejvýhodnější výšce pro kopající nohy. Pak se ozvalo štěknutí a Vlahoš se usmál. Jedno jediné štěknutí většinou stačí. Tohle nebylo žádné zuřivé a agresivní zaštěkání, protože vyšlo z tlamy schopné rozdrtit lidskou lebku. Když umíte takové věci, nepotřebujete se vytahovat. Rychle se to už roznese. Tohle bude skutečně ironické. Oni opravdu chovají pravé rosretery. Vlahoš čekal, dokud ve světle lucerny nespatřil jejich oči a pak zvolal. Slad! Oba psi se zastavili a upřeli na Vlahoše pohledy. Bylo jasné, že si myslí, tady není něco v pořádku. Vlahoš si povzdechl a slezl z podstavce. Podívejte, řekl přátelsky, položil ruce na psí zadky a tlačil je dolů. 2 věci ví každý, že chovnou stanici Rosreterů neopustila jediná fena. To udržuje ceny za pokrytí velmi vysoko. Slad, povídám. A pak to, že každé štěně je od malička trénováno rosreteránskými povely. Tady k vám mluví stará vlast, hoši. Grost? Oba psi si okamžitě sedli. Hodní kluci, pochválil je Vlahoš.
Bylo pravda, co říkali lidé jako jeho dědeček, totiž, že když se jednou odmyslíte od těch čelistí, které dovedou jediným stiskem ukousnout člověku nohu, jsou to moc hodná zvířata. Přiložil si ruce k ústům a zavolal: Pánové, už můžete v klidu dovnitř. Pošťáci budou poslouchat. To bylo jisté. Budou čekat štěkot a vrčení a výkřiky. Vzdálené dveře se otevřely. Jen pojďte dál, křikl Vlahoš. Psi se obrátili, aby si prohlédli hlouček přibližujících se pošťáků a taky začali vrčet. Jediným dlouhým nepřerušovaným chrapotem. Takže teď viděl celý tajný řád zcela jasně. Jeho členové byli samozřejmě zahaleni, protože tajný řád bez tajemných kostýmů, to je nesmysl. Teď si stáhli kápě z čel a jako jeden muž, ženy se vždycky v tajných spolcích vyskytovaly velmi sporadicky, měli na hlavách zvláštní čepice se štítkem. Vpředu na čepici byla připevněna vybělená ptačí lebka. Poslyšte, pane, my víme, že vám Toliver podstrčil psí píšťalku. Začal jeden z nich a upíral nervózní pohled na oba Rossretery. Tohle? Opáčil Vlahoš a otevřel ruku. To jsem nepoužil. To je tak akorát rozzuří. Pošťáci se dívali na sedící psy. Ale podařilo se vám nějak je posadit, začal jiný. Já jim můžu poručit, aby dělali i jiné věci, odpověděl mu Vlahoš klidně. Stačí říci slovo. Venku jsou dva mládenci z košíky, jestli vám to nevadí, pane, ozval se Grešle, když členové řádu ucouvli. Máme dědičný strach ze psů, to je taková pošťácká slabost. Mohu vás ujistit, že má slova je v tomto okamžiku poutají pevněji než ocelová klec, sdělil jim Vlahoš. To byla samozřejmě smyšlenka, ale byla to smyšlenka dobře formulovaná. Vrčení jednoho ze psů nabralo na intenzitě a ozval se v něm onen starý ostrý přízvuk, který upozorňuje, že v následujícím okamžiku se zvíře změní v zubatou střelu. Vodit, okřikl ho Vlahoš. Promiňte, pánové, dodal. Myslím, že jsou z vás nervózní, jak nejspíš víte, vycítí, když se jich někdo bojí. Podívejte, my se vážně omlouváme, chápete, ozval se další hlas. Vlahoš měl silné podezření, že právě ten byl ctihodným mistrem. Museli jsme mít jistotu. Takže jsem poštmistr, je to tak? Ujistil se Vlahoš. Bez nejmenší pochyby, pane, žádný problém, vítej, poštmistře. Učí se rychle, pomyslel si Vlahoš. Myslím, že bych... Začal, ale v té chvíli se otevřely dvojité dveře na opačném konci haly. Vstoupil pan Pumpa a nesl velkou bednu. Mělo by být dost těžké otevřít velké dvoukřídlé dveře, když něco nesete v obou rukou, ale když jste golem, tak to tak není. Golemové prostě jen ke dveřím dojdou a dveře si pak mohou vybrat, jestli se otevřou nebo zůstanou zavřené, je to jenom na nich. Psi vyrazili jako rakety, pošťáci také, jen opačným směrem a vylezli na podstavec za Vlahošem s rychlostí na tak staré muže doslova udivující. Pan Pumpa kráčel kupředu a pod nohama drtil odpadky cesty. Když na něj zvířata narazila, zakymácel se, pak trpělivě položil bednu a zvedl psy za kůži za krkem. Tam venku jsou nějací gentlemani se sítěmi a koženými rukavicemi a ve výjimečně silném oblečení, pane Rossrete. Tvrdí, že pracují pro Jindřicha krále. Rádi by věděli, jestli ještě potřebujete ty psy. Jindřich král? Pozvedl Vlahoš obočí. Je
to obchodník s odpadem ve velkém, vysvětloval Grešle. Původně se jmenoval Jindřich Močka, ale když zbohatnul, tak se dal přejmenovat. Myslím, že si hoši půjčili ty psy od něj. V noci je vypouští na dvůr. Aby mu dovnitř nelezli zloději, že? No, já si naopak myslím, že by byl šťastný, kdyby mu tam občas nějaký ten zloděj vlezl, aby ušetřil zažrádlo pro ty obludy. Aha, prosím, odneste je pryč, pane Pumpo, řekl Vlahoš. Rozsreteři. Bylo to tak jednoduché. Zatímco se díval, jak se Golem otočil a s kňučícím psem pod každou paží vychází ven, dodal Vlahoš. Panu králi se musí dařit opravdu moc dobře, když si může dovolit používat rozsretery jako obyčejné hlídací psy, že? Rozsretery? Jindřich Močka? Bůh odpust, pane, ale starý Jindra by si nekoupil drahýho cizozemskýho psa, když si tady může pořídit kříženců, co hrdlo ráčí. To by nikdy neudělal, zavrtěl hlavou Grešle. Možná v sobě mají kousek rozsreterů, možná, že ano, nejspíš ty nejhorší. Ale žádný čistokrevný rozsreter by nejspíš nevydržel ani 5 minut proti některým z těch potulných prevítů, co se nám tady drží v zapadlých uličkách. Jsou mezi nimi i takoví, kteří v sobě musí mít snad i kus krokodýla. Na okamžik zavládlo ticho, pak se ozval Vlahoš poněkud nepřítomným hlasem. Takže v žádném případě dovezená čistokrevná rasa, říkáte? Na to můžete vsadit krk, odpověděl Grešle vesele. Máte nějaký problém, pane? Prosím? Ne, žádný problém. Tak mi přišlo, že jste trošku zklamaný, nebo tak něco. Ne, to nic, jsem v pořádku. Pak Vlahoš zamyšleně dodal. Víte, musím si nutně přeprat nějaké prádlo a taky si nejspíš pořídit nové boty. Dveře se znovu otevřely, aby znovu vpustili nikoli psy, ale pana Pumpu, který se vracel. Sebral bednu na místě, kde ji položil, a vydal se k Vlahošovi. No dobrá, řekl ctihodný mistr, tak my zase půjdeme. Rád jsem se s vámi seznámil, pane Rozsrete. A to je všechno? Podíval se na něj udiveně Vlahoš. Nebude žádný potvrzovací obřad nebo něco takového? Ach, no to už je na Tolvěrovi, víte, odpověděl ctihodný mistr. Jsem rád, že ten starý dům ještě stojí, to mi věřte, ale dneska už všechno obstarají semafory, nemám pravdu. Mladý Toliver si myslí, že by se dalo ještě něco vrátit, ale co on ví. Když se to zhroutilo, byl ještě malý chlapec. Některé věci nespravíte, pane Rozsrete. Můžete si říkat poštmistr, jistě, ale kde byste chtěl s tou obnovou začít? Vždyť je to stará skamenělina, stejně jako my, pane. Vaše čepice, pane, ozval se pan Pumpa. Cože? Nepochopil hned Vlahoš a otočil se. Golem stál trpělivě vedle piedestalu a v rukou držel čepici. Byla to pošťácká čepice se štítkem, zlatá a se zlatými křidélky. Vlahoš si ji vzal a zjistil, že zlato je jen barva, popraskaná a loupající se, a křídla byla skutečná, usušená a nabarvená holubí křídla, která se pod jeho dotekem téměř rozpadla.
Když golem čepici pozvedl, zableskla se v paprsku slunce, který se dral dovnitř jako drahocenný předmět z prastaré hrobky. Ve Vlahošových rukou zapraskala, kolem se rozšířil prach starých půd a na zem se sypal pramínek zlatých šupinek. Uvnitř dýnka na zašlé nálepce stála slova Zámečník a Uprkal, vojenské a obřadní uniformy a doplňky, ulice Broskvové Bublaniny, AM, velikost 56. Jsou tady také boty z křidélky, upozorňoval pan Pumpa. a pak nějaké zvláštní, elastické. S tím si vůbec nelamte hlavu, přerušil ho Grešle poplašeně. Kde jste ty věci našel? Hledali jsme je všude, celé roky. Leželi pod poštou v kanceláři poštmistra, pane Grešle. To není možné, opravdu to není možné, protestoval Grešle. Tam jsme to prošli alespoň tucetkrát, každý čtvereční centimetr koberce. No, dnes se přesunulo obrovské množství pošty, upozornil ho Vlahoš. To je pravda, přisvědčil pan Pumpa. Pan Rosret přišel s tropem. Aha, takže to on našel ty věci, co? Zvolal pan Grešle vítězoslavně. Vidíte, všechno se to vyplňuje, to proroctví. Neexistuje žádné takové proroctví, Tollivere, upozornil ho ctihodný mistr a smutně přitom potřásl hlavou. Vím, že ty si myslíš, že ano, ale to, že si přeješ, aby jednoho dne přišel někdo, kdo dá celé to svinstvo do pořádku, není totéž, co proroctví, vážně ne. Zase jsme slyšeli, jak dopisy mluví, zvolal Grešle. V noci šeptají. Musíme jim číst nařízení, abychom je umlčeli. Přesně jak to řekl ten mák. No dobrá, víš, co jsem vždycky říkával, na to, abys tady mohl pracovat, musíš být blázen. Už klíbil se ctihodný mistr. Je po všem, Tollivere, vážně je to pryč. Město už nás prostě nepotřebuje. Nasaďte si tu čepici, pane Rosrete, požádal Grešle. Je to osud, že se ty věci takhle najednou objevily. Jen si ji nasaďte a uvidíte, co se stane. No, když to někomu udělá radost, zamumlal Vlahoš. Zvedl si čepici nad hlavu, ale pak zaváhal. Nestane se vůbec nic, je to tak? Řekl. Já mám velmi zvláštní den. Máte pravdu, přikývl ctihodný mistr. Nestane se vůbec nic, nikdy se nic nestane. No ano, kdysi jsme si mysleli, že ano. Pokaždé, když někdo přišel s tím, že ten nový vrátil svícny na místo nebo doručil nějakou poštu, pomysleli jsme si, možná už to konečně skončilo, možná, že to tentokrát opravdu bude fungovat. A víte, jak byl tuhle mladý Tolliver šťastný, když jste vrátil na budovu ten nápis? Hrozně ho to rozrušilo. Přesvědčil jste ho, že tentokrát to bude fungovat. Ale to nikdy nebude, protože tohle místo je prokleté. Tu myslíte prokleté z extra kleté? Ano, pane. Tím nejhorším způsobem. Nasaďte si tu čepici, pane. Uchrání vás alespoň před deštěm. Vlahoš si začal spouštět čepici na hlavu, ale všiml si, že starý pošťák začíná ustupovat. Ty si nejsi jistý, zahrozil Grešle na ctihodného mistra prstem. Ty si vážně nejsi jistý, že je to tak?
ani jeden z vás. Myslíte si, možná, že to opravdu bude fungovat, co? Tajíte dech, vidím to. Naděje je strašlivá věc, pánové. Blahoš si nasadil čepici. Cítíte něco, pane? Ozval se Grešle po chvíli. Trochu to škrábe, odpověděl Blahoš. No a není to nějaká skvělá, tajemná síla, která by z ní vyzařovala? Naléhal Grešle zoufale. Ne, obávám se, že nic takového, zavrtěl hlavou Blahoš. Většina poštmistrů, pod kterými jsem sloužil, tu čepici nosila s krajní nechutí, ozval se ctihodný mistr, když se všichni uvolnili. S prominutím, pane, vy na to ale máte postavu a vejšku, pane. Poštmistr Paťkin měřil 1,60 m a vypadal v ní zádumčivě. Poklepal Blahoše po rameni. To nic, mládenče, udělal jste, co bylo ve vašich silách. Od hlavy se mu odrazila obálka, ohnal se po ní a v témže okamžiku mu o rameno zavadila další a sklouzla na zem. Pak se kolem skupiny začaly snášet dopisy jako déšť ryb, které tady odložilo prolétající tornádo. Blahoš zvedl oči ke stropu. Dopisy padaly z temnoty a mrholení se měnilo v hustý déšť. Slavoji, to si hraješ ty, tam nahoře? Zvolal zkusmo Grešle, kterého nebylo mezi padajícími dopisy skoro vidět. Vždycky jsem říkal, že podlahy v těch lodžích nejsou dost silné, zasténal ctihodný mistr. Zase přišla bouře. Nadělali jsme příliš mnoho hluku, to je to. Pojďte, zmizíme odsud, dokud to ještě jde. Rychle zasněte lucerny, nevyhovují bezpečnostním předpisům, zvolal Grešle. Budeme bloudit ve tmě, mládenci. To bys byl raději, kdyby ti na cestu svítily hořící krovy? Lucerny zablikaly a zhasly a v nastalé temnotě spatřil von Rosret nápis na stěně, nebo spíše visící ve vzduchu před ní. Neviditelné pero kroužilo vzduchem v kličkách a křivkách a zanechávalo za sebou modrou stopu. Blahoš von Rosret, psalo pero. Ano, jste poštmistrem. Podívejte, já nejsem ten, koho hledáte. Blahoši von Rosrete. V čase, jako je tento, stačí kdokoliv. Ale jenže já nejsem hoden. Nahraď to rychlostí, Blahoši von Rosrete. Navrať zpět světlo, otevři dveře. Nechť poslové konají svou povinnost. Blahoš se podíval k zemi. Kolem jeho nohou se šířila zlatá záře. Vycházela mu ze špiček prstů a pomalu ho zaplňovala zevnitř jako skvělé víno. Cítil, jak se jeho nohy odpoutávají od země, jak ho slova zvedají do vzduchu a pomalu s ním otáčejí. Na začátku bylo slovo, co však jest slovo bez posla, Blahoši von Rosrete. Ty jsi poštmistr. Já jsem poštmistr, vykřikl Blahoš. Pošta musí proudit, Blahoši von Rosrete. Už příliš dlouho jsme tady zapomenuta. Rozproudím poštu. Rozproudíš poštu? Ano, to udělám. Blahoši von Rosrete. Ano? Slova přilétla jako vichřice. Točila obálkami v jasné záři a otřásala základy samotné budovy. Deliveroo.